Ohio, já si myslím, já nabírám kamandu. Já je tam jednoduše podpisat se na mě já. Posvětli komentuji video, napíš mi komentářích možná. To ti má tam bo. Já mám vás možná větvičku. A i to, kdy budu zavtra líst si v hodě. Proč já mám pospali kamandu? Pokávají zajky.